Ahojky lidi, já jsem Arty.cz z kanálu Gamebox a já vás vítám u nyní již druhého let's playe na hru Counter-Strike 1.6. Mám tu kotelnu AIM, moje oblíbená. Dáme si policisté, dáme si tady skin, teď skončila zrovna jakoby prostě hrát, takže máme na tady ty zbraně. Na ty si moc nepotrpím, ale OK. On tady zatím byl. No, škoda, že jsem si nevzal pistoli, no. OK. Zase tady ty zbraně, no, jsou dobrý. Těch je, tyjo. Tam se, že jich tam budou tak 2, 3, tyjo, ono jich je tam 6 nebo 5. Hezky. Jo, tak jo, hlasování o další mapu, dobře. Tak jo. Poslední kolo. Ne, ještě 2. Já chci tady tu jedničku. No tak, ale máme jeden kill. Takže dobrý. Jo, to je asi za to jsem volil, teď nevím. Tohle je poslední kolo, nebo ještě jedno potom. Jdeme na ně. Jo, tak jo, mi je to vždycky blbne, takže já se radši přepojím. Ale u policajtů bude hodně hráčů. Určitě. Jo, tak jo, to je tady ta mapa. Tu mám taky rád. Ale zase se nám bude restartovat hra do 3 sekund. To nebylo moc profi, jako. Jo, restart. OK, ne. Máme to vždycky hodí úplně někam dopryč. Máme ho. To byl takový headshot menší. Jsme poslední z našeho týmu, ne? Škoda, no, škoda, hele, škoda. Mohli jsme ho mít, já jsem se, že tam vyjde zprava, ale on ne. On prostě... Ty, já myslím, že bude tam to auto schodiště. Tak jo. Pojď. Dej ho. Ono nedá. Ono ho to nedá. Teď to zmákneš. Ne! Jo, tak jo. Fajn, teď jsem se naštval. Fajn. Okay. Každý tým má o jednoho hráče míň. Tak my už máme o jednoho. Ne, Ježiši, Mario. Oh, kámo, ty jsi chudá. No comment.
Co se mnou dneska je? Co se mnou dneska je? Fakt lidi, nevím. Tady se zakempíme. A půjdeme. Jo, aha. Nás tady ještě hodně. Tak jsme dva. No. Dobrý. Bylo v pohodě. Se dalo čekat, že to tady oběhne. Tam radši prostřílíme. Teď se zdekujem. Ne. Mně se střílí hůř, když stojím. Já spíš, když klečím, se mi střílí líp. Střílí se mi líp. Tady nemám rád, jsou těma krabičkama. Tam jsou dva. Dobrý, jsme nejdrsnější a nejlepší skóre máme my. Což je krásná. Už se trochu rozjíždím, jako už nevím prostřílím, ale už mi to začíná jít. Pojď, jo, on si mi oběh, ale krásně jsme ho dostali. To byla nádhera, to bylo ukázkové dílo. No, on mě viděl. Protože my s těma hráčema mýma strašně platama. Tady ten stojí a nikam kouká do. Jo, tak teď se prozradil. 5 HP, kámo, nechtěl bych. Ty, vodka! Ty, já myslím, že se mi oběhlo. Chybíš mi, Petko. Nepochopím olavky. Tady mi v minulém kole čapli. Ale jo, trochu jsme mu brali. Hezky, kámo, hezky. Hlasování o noži, ok. Jak se tady už ještě ohmatává. Já sázím na nás, já sázím na něj. Na našeho hráče sázím. Jo, hezky. Hezky, jakože. On vždycky chodí nahoru. Vždycky nevím proč, asi je to tam dobrý, no. Že to byl náš, já si říkal. Dobře. Jdeme na vás, hoši. Jdeme na vás. A on tam byl, prostě, tři tam byly.
No. Moc jako docela vyhráváme, no, vyhráváme, když se kouknou teroristi 5. Teroristi vyhrávají o 5 bodů. My máme 5 a oni 10. No jich je tam hodně na mě. Je jich hodně. No tak já zrovna přebíjel. Odkaď? Jo, odtamtať. Já se mluvám, že nemluvím, ale já se fakt soustředím. Nejde to, je jí hodně, prej jo. Už by to chtělo jinou mapu, ale smůla je, že jednou za 15 minut se mění mapa. Vypadni ty, socko. No, díky, fakt díky. To je kvůli němu. Fakt, jo. Ach jo. Já nechtěla AKčko, ale úplně. Jich je nějak hodně lidi, jich je fakt hodně. Jedná jsme sundali, ale stejně jich je hodně. Jo, tak 2 no. Dobrý, nejdrsnější byl Arty.cz, 5 zásahů a nejlepší skóre ND. OK, já se tam ještě jednou zajdu. Tak ne, no. Nejlepší je, když mi sejmou záda. To je takový blbý, to je blbý. Blbý. Hezky. Artis. Hoši, zase vím, že to je ten samý. Krásně jsme dostihli. Tak jo. Zdekujem se. Ale. OK. Pojď, ne. Já kdybych se skrčil, tak i tak mě sejmou. No. No tak. Kdyby ty bedny nebyly průstřelný, kdyby byly neprůstřelný, tak v pohodě, ale... No tyjo, ten ta hraje. Už mě štval, tak jsem ho musel sundat. Tady ten taky, ale bohužel. Mě sundali, no. OK. Let's go. Máme. Tady musí. Ono to musí jít jen tady. Ne!
oni byli dva. Mami. Ach jo. No já chtěl teroristů na chvilku. Už mě to nebaví u policajtů. Ale jako mám takový pocit, že se mi do teráku střílí líp. Že mají takový to obrnění jako policajti a že se mi jako do nich střílí líp. Takže lidi mi vyměníme mapu nebo prostě server. A půjdeme na War 3 Ultimate, kde máme asi 20 milionů zbraní. Na chviličku, jenom se tady takhle zahrajeme. No, co je? Brokat. Tady to se mi líbí. Tady ta hračka je skvělá. Tady ta hračka je fakt skvělá. To musím přiznat. Tady ta hračička, já tu miluju. On jí měl taky. Tak pojď. Dej mu. Hlasování o nože. Samé nože. Samé hlasování o nože. Dej mu. Ne. Tyjo, policisté 30 a teroristi 25. Oni se tam. Pojďte, hošíci. Dobře. Ale já tady tu zbraň miluju. Ne úplně. Pusinku dát. Ale my půjdeme sem už. Už jsem se. No lidi, to je plný. Tak se projdeme na AVPčko. To je taky dobrá. Dobrá server. Taky dobrá server. Jo, já už jsem myslel. Ne. Oh, headshot. Myslím aspoň. Ježíš, já myslím, že tam bude nahoře. Já myslím, že bude nahoře, ale opravdu. Je hajzlik. Dej mu. Dej. Co je to? Dej mu. Už mu dej. Dej mu. Jo, nožíkem, jo. OK. Třeba zakoupil náš. Ale nevím, proč se motá dokola. Jde vidět, že to neumí. Já nechci, aby tam bylo ten start před killem. OK, už mám po nervech, takže jdeme sem. Tak policajti bude volno. Jsem se odreagoval, takže... To rozdýchám. No. Dobře. Vánoce byl nejdrsnější. Jdeme z pistolí. To nebyl moc dobrý nápad, to nebyl. I když jo. No,
To se stane, to se stane. To je v pohodě. To se stane, že? To se stane každému, že proč ne, jako, proč ne, proč ne. No konečně. Ne, nebudu se stekat, nebudu. 3, 2, 1. Já to nevidím, jo, já bych si vzal trojku. No, jdem na ně. Pomsta. Já nevím, jaká mapa vyhrála, ale je mi to jedno. Hezký kámo. Takový ticho, jak na bytově. Jo, tak ta moje mapa nevyhrála. Já se zase nebudu rekonektovat, tentokrát mi to jde. Co to je? Jo, tak se musím rekonektovat, no. Tak tu mapu fakt nemám rád. Co to bylo? Fakt. Jo, teď se bude restartovat. Ta mapa je hrozná. Teď jim natrhnu půlky u zadku. On tam přijde. Jaký zase, že mě sundal, to jsou samý cheatery dneska, nebo co, já nevím. No tak. Ty tam bylo 10 sobě, nebo co? A budu improvizovat. Budu improvizovat. Prostě improvizovat budu a tečka. Ach jo. Jdem na vás, jdem na vás, jdem na vás. A tady to nemám zapotřebí. Fakt. Ježiš. Už je sundej. No, samý cheatři. Jdem na ně prostě. To je pomsta. Tomuhle se říká pomsta.
Zase jich tam bylo 10 prostě, no. 10. S tím se musím smířit. No. A zase mě sundej, no. Tamhle vyjde. To se dalo čekat. Jaký zase přezeď, tyjo? Ty zeď musí být neprůstřelná, ne, tyjo? Ježiši, kam střílíš, říkám, tyjo, tohle bude. No comment. Ne. Ach jo. Teď budu v klidu, budu na ně. Já chci hlasování o nože. Já si tě podám, kam. No, konečně. Dobře. Tady si nic spravilo. Udělám to potom. No a máme 10 HPček, což není moc jako ultra dobré. Tam už, já jsem myslel, že už jako to prostě, že už jako žije, povstal nebo tak něco. On neprve padal na zem. Tady bude. Ne, já chtěl prostě tam projít, takže tam vybavne. No. Ty kam střílíš, ty střílíš fakt někam jinam. Už ho sundej, ty střílíš fakt. Rovně.
Co projedem. Teď si ho obejdou. Ty takových policajtů, jo. OK. Dobře. Tak jo, lidičky, to by bylo z tohoto let's playe vše. Pokud se vám video líbilo, ohodnoťte ho lajkem, pokud ne, tak ho taky ohodnoťte lajkem. Pokud chcete být informováni o dalších videích z kanálu Gamebox, zanechte tu odběr nebo subscribe a já se na vás těším příště. Čau.